Zdravím všechny diváky herního pořadu Game Section, já jsem Avalanche Disc a dnes se podíváme na Call of Duty Ghosts Multiplayer. Já jsem tuto hru zatím hrál jenom 2,5 hodiny a mám level 7, takže jsem tomu ještě moc nedal, tak se pojďme podívat, co nové Call of Duty nabízí. Tak máme tady nový mod Cranked, tak se na něj rovnou můžeme vrhnout. Musím říct, že zatím matchmaking funguje perfektně, je to rychlý. Zatím si určitě na to nestěžuju, ale nebudu vám zatím z multiplayeru nic vyzrázet, to si počkejte až na naší recenzi v 5. nebo 6. díle druhé sezóny. Teď nevím, no prostě ten díl, který bude další. Jistě se v něm pověnuju i hodně multiplayeru, ale taky kampani a nejspíši tomu módu s ufonama a squad módu. Teď ale se určitě pustíme do hraní. Jinak se omlouvám, že video je v 720p, chtěl jsem v 1080p, ale prostě při nahrávání mi to dělá hrozný bordel, takže dneska jenom v 720p snad to nebude vadit. Snad i mě by se potom mělo líp hrát. Tak. Mám tady klasu Morpheus se svojí speciální, nebo speciální no, je to základní assault rifle, není na ní nic speciálního, ale no mám už jít tak nějak jako podle sebe. Upravenou. Mod Cranked je úplně nový v Call of Duty sérii. Ještě v žádné hře Call of Duty nebyl. A musím říct, že mi to teda zatím moc nejde. Protože jak jsem poslední léta hrál Battlefield a kotku jsem tak dal tak nějak jak spadáka. A věnoval jsem se spíš Battlefieldu, tak se zase musím přeordinovat na ten Call of Duty style. A dva ky... Ježiš, to, že? Na ten Call of Duty style, protože Battlefield 4 mě prostě jednoduše tenhle rok nepřesvědčil. Takže jsem si říkal, proč zas nedát kotku šanci. A myslím si, že zatím jako... A tím dobrý. Nejsou to sice ty starý dobrý díly, ale... Sakra, úplně zapomínám, že tady je průstřelnost materiálu, že já můžu začít střílet o dost dřív. No tak! Ne, to je prostě klasika, vždycky každý si lehne, tyjo. 2:5, to je ostuda, takže se mi fakt nesmějte. O někdo mi napište, že jsem loma do komentářů. Já to vím. Musím se to naučit prvně. Dá tomu aspoň pár dnů. A ta zbraň ještě není nějaký úplně nejlepčejší. Ne, ty vole, tak to ne, to jsem teda ale dobře podělal. No už ne. Já jsem mu to chtěl oplatit, ten už, tak nic, 2:9. Bože můj. A zase nechci moc kempit. Takže to není nic for me. Mě flashe. Cože? What the fuck? Může... Ne, prostě. Ne, já jsem fakt lama. Já to přiznávám. Neumím to. Utíkej! Tak, projdem to tudy. Tady je náš. Ne! Safra práce. Jinak když máte Cranked, tak mně se to ještě nestalo, že jsem umřel, když jsem někoho zabil, protože jsem to prostě dlouho nevydržel. Ale myslím si, že potom asi člověk detonuje. Konečně jsem... No. A ty Cranked mače jsou jako dost rychlý, jo. Ježíš, to je vostuda. 4:13, to je vostuda. Boha Krista, já jsem vám chtěl ukázat, jak se to hraje, no, zatím to teda pěkně lamím, to nevadí. Tak já vás teďka ušetřím loadingu a podívám se zase na nějaký jiný mod. Tak, máme tady další mod a tím modem je Kill Confirmed, který můžete znát už z Modern Warfare 3 a Black Ops 2. Je to klasika a tohle by mi snad mělo jít už trošku i líp, protože tenhle mod hraju asi nejvíc. Ale tady tu mapu zase vůbec neznám, ježišmarja, to zase dopadne. Tam někdo byl?
Já nevím vůbec, odkud mají přijít. No, sorry, skrnem to tady. Tam někdo byl! Tam! Ah. Cože? Zemři. Výbordelně. Seberem známku. Musí sebrat za mě, asi. Výborně, kámo, půjdem spolu. Odkač, krucifix. Nahoru. Jeden. Dolů se mrknout. Musím si tu mapu pro mě nějak jako zmapovat v hlavě. Flashbang. Proti nepříteli. Ne, ještě tam furt je. Zpátky, zpátky, zpátky. Proběhneme to tady, co to tady vůbec je, tady ta mapa vypadá dost zajímavě. Dobrý, dobrý, dobrý. Kill confirmed, je, yeah, jsem se bohlít, chyba. Jsi ty, dobrý. Best friends forever. A, co tady? Je náš. Nože, nějaký zlatek tam mám, co je nejspíš granát. Chytej granada. Sovětský granada. Už tady nějak vysklít. Dobrý. Ježíš Maria, já se prostě neumím krejt. Vždycky jako zastřelím a hnedka z druhé strany už tam po mně někdo jde. He, to je bída. Tam tamhle je nahoře určitě. Dobře, ne! Výborně. Tady byl ještě jeden. Jo, za mnou. Výborně. Kill confirmed. Kill confirmed. Friendly SATCOM active. On to byl náš, dobrý. Friendly SATCOM active. Nepřítel! Dolu, dolu, dolu! Krucinál. Ještě bych si měl přebindovat klávesy, tady to je trošku jiný, ještě než Battlefieldu. A no, spíš si budu muset zvyknout. Dobrý payback. A ještě jeden, vytáhni devítku. To je hrozně pomalinku, když to vytáhne. No tak, to měl být nůž. A dobrý, už se do toho trošku se do toho dostávám. Drobně. Nebo kně, ježiš, já jsem mířil úplně špatně, ale fakt bídně. Granát. Tam byli zase zrovna naši, ne? Ne. Ne, ježiš, on mě zabil ještě taky, no to, ježiš, styď se, opravdu. Spíš já bych jsem se teda měl stvěřit, aha, comeback. Známku. Odkaď, teď tam házeli tam z té strany, zase s bobou. Bože můj. Někdo zase otravuje na Steamu. Se ještě mohl dát offline, musím začal natáčet, no to je jedno. To je úplně jedno. Teď se vyníme. Ty granát. Jo, šli tam. Ale odkaď. Pes? Pes?
Jo, v novém kotku Infinity War jsou i psy. Zatím KD, pozbíráme. Dokud je. Čas, výborně. Pozbíráme námečky. Cože, tam někdo byl a jo, tamhle vzadu úplně. A já jsem si ho zase nevšiml, já jsem úplně slepej, ale taky v tomhle rozlišení hrát na Full HD monitoru je opravdu terno, teda. Chytej. No a musím říct, že jediný, co mi tak jde, je ten kill confirmed, no ten cranked to vůbec není nic pro mě. To je takový až úplně moc rychlý a moc akční a to není úplně můj styl. A ten kill confirmed není, typa granát! Granáda, odkud to tady letělo? Kdyby to bylo tady od toho mýho kámoše? Maybe. Setkom. Ne, oni mi došli náboje, oni mi došli náboje. Ježíš, já jsem vůl, já jsem si toho nevšiml, jsem měl vytasit devítku. Tak, to byl další meč a dáme ještě jeden. Tak, ponechal jsem mod Kill Confirmed a jdeme na to. Já jsem tak jako přemýšlel, proč mi to nejde, tolik to kotko. Jako nechci se chválit, ale v Battlefield prostě jako... Tam si myslím, že mi to docela jde, jo, a tady, tak si myslím, že buď jsou tady hodně OP zbraně a já jak mám tu základní, tak to nejde, anebo prostě já se neumím krýt, ale vůbec nad tím teďka nebudu spekulovat, nechci pobouřit nějaký hráče, který kotko hrajou hodně, ještě si budou myslet, co jsem za blbce. Pojď sem. Teď ještě poslední hru to zkusím napravit. Tady tu mapu už si docela pamatuju, tu jsem včera hrál docela dost. Nepřítel! Dobrý. Kufřík s úkolem. Zabít. From behind. To jsem nepochopil. Jakože mám být asi za ním? Ha, cože? Sniper? Tak výzvu jsem zrovna nepřijal. Nebudu vám ještě říkat, co ty výzvy jsou. To se dozvíte všechno v recenzi. Tady ta mapa mě jako vyhovuje, protože je taková větší, dá se tady trošku víc taktizovat, není to úplně takový to... Ježiš Maria, mě asi někdo vidí vždycky. Zabiju jednoho, zabije mě hned ten druhý, který na mě kouká úplně z jiné strany. Tady někdo byl? To se mi ten zdálo. Viděl jsem můj na radaru, tady někde musí být. What? Come on. Granada, flešík, papejte kluci. Projdeme to tam tudy, tady většinou kempěj. Tady nikdo překvapivě není. Je známka, riskantní pro ní mít. Tak se to pěkně obejdeme. O, je tady, dobrý. Kill confirmed. Tak co, kde jsou všichni? Točit, stále bude zase nějaký kemper určitě na mě z dálky. Čouhat nebude, to je divný. Tady, nepřítel. Zamutí. Confirmed. Tak čo? To není dobrý, musíme se rychle schovat. Rychle se schovat. Onem. Teď to bude velký boom, jak tady jsou tyhle ty. Já ho nemám žádný vybavení. Mám už jen 1,5 zásobníku. Musím si pak dát nějaký perk na ten boom. Takhle by tam šlo, co už to dopadalo, ještě ne. Nějaký mortary, či co? Ještě tak někdo
mi ruší. Podle radaru tady někdo je. Dobrý, výborně, pěkně, pěkně. Teď se teda musím se pochválit, zničíme radar. Další, máme psy. No, ale jo, já jsem ještě ale nepochopil, jak se tady pouštěj strike package, takže já nevím. Ale aspoň konečně mám trochu normální score, 9 ku 3. Konečně, ale už máme pistoli. Tak pojďte. Pojďte, šmejdi. Come on. Devítky jsou tady docela silný, takže by jsem se to za stolik nebál. Škoda, že tady to video není jako první, protože určitě většina už ho vypne u první hry z toho kranktu, kdy jsem to lamil. Teďka bych řekl, že už to docela jde. Jsem se trošku rozehrál. Sakra práce. Ještě byli z druhé strany. Ne, ze zhora. Krucinál, já jsem to zase zakřik, tyjo. Já nikdy nesmím říkat, že mi to trochu jde. Jak to začnu říkat, tak to začnu pěkně. Srát. Tady byl někdo. Granát, tam jsou často. Jo, jsou tam. Flash. Ježíš Maria, jak to, že ho to nevomráčilo? Boha. Tak ještě jednou. Kus číslo 2. Ha? Ne! Sakra práce. Taky. No. Tímto bych to asi uzavřel už toto video. Omluvte mě, že to ještě tolik neumím, že jsem to docela lamil. Tak, no, ještě k tomu jsem byl zabit jako poslední. No každopádně, až se to trochu naučím a zase se mi do kůže vrije to Call of Duty, tak určitě ještě natočím nějaký video, který bude mít trošku víc skillů a bude to trošku lepší. Tak se zatím mějte a čau.